Zdravím vás pány a dámové, já jsem Nikun a vítám vás tu u tutoriálu, jak nainstalovat módy a češtinu do Seven Days to Die Alpha 21. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. vr for You. Půjču na virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vr a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavě narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Takže hodně z vás jste se mě pod sérií Seven Days to Die Ptali na to, kde sehnat módy, jak je nainstalovat. A i když jsem vás odkazoval na stránky, tak jste někteří nebyli schopni si to uh, nainstalovat. Tak uh, tady dělám takový rychlej, krátký tutoriál o tom, co a jak. V první řadě si řekneme, kde vůbec módy a posléze češtinu najít. Módy uh, najdete na dvou stránkách, nebo já. Osobně používám dvě stránky, jednu z toho prakticky úplně nejvíc, a to je Nexus Moc, jako teďka tady vidíte. A druhá stránka je 7DsToDieMoc.com. Já osobně vlastně všechny mody, které máte i napsané v popisku, mám prakticky 99% z stáhnutý ze stránky Nexus mods, která funguje strašně jednoduše. Půjdete na Nexus Moc, tady si ve hrách. Uh, nebo prvotně se zaregistrujete, jo, můžete mít free plan, což znamená, že ta registrace je úplně zadarmo. Na e-mailu pak jenom prostě uh, zčekujete kód, jakože jste to vy, tím se ověříte a normálně se tady přihlásíte. Potom si tady do her můžete přidat více do her, na Nexus moc je strašně moc uh, her, který se dají módovat, jako třeba i Skyrim a tak podobně. Každopádně já tam mám 7 days to die, rozkliknete si 7 days to die, nebo si přejdete přímo na stránku nexusmods.com lomeno 7 days to die A tady už máte vlastně mody Tohle jsou módy, vždycky vám to ukazuje jak kdyby ty co se nejvíc uh, stahují za poslední dobu Nebo pak ty co jsou přidaný neskanově, poslední týden, populární v posledních 30 dnech, populární za celou dobu jo, Více trendující, random a tak podobně Jestli budete chtít mod, jako mám já ve hře, tak vlastně dole i tady v popisku videa máte v pomlčkách napsaný, jak se jmenují. A přes Search se jednoduše ten mod dá najít. Každopádně nejlepší je dívat se na nový, protože v momentě, kdy máte třeba Alpha 21, která je tu chvilinku, tak se může stát, že kdybyste šli do Popular All Time. Tak by některé módy nemusely fungovat na Alfu 21. Na to je potřeba dávat si pozor. Nejjednodušší to je, když procházíte ty módy dívat se na jejich last update. Což je, což musí, vlastně ten last update musí být potom, kdy vyšel update na novou Alfu. Což znamená, že když vyšla Alfa tady třeba dva týdny zpátky, nevím to přesně, tak se musíte dívat, aby poslední update toho módu byl někdy tady z předešlého maximálně měsíce. A nebo se podívat, jestli u něj je napsaný, že funguje na Alpha 21, protože spousta módů, jako třeba PHD Big Backpack, vidíte, že já už jsem ho stáhnutý měl v Alfie, myslím, dokonce 18, 19, když jsem to hrál předtím naposledy. A pak vám to i píše update, že, že, že prostě je ta hra že ten mod je update nutý. Jo a máte tady pak napsaný, že to je vlastně do alpha 21, takže si to můžete uh, postahovat takhle si můžete projít prostě mody. v momentě, kdy si jakýkoliv vyberete a budete si ho chtít stáhnout dejme tomu, že já bych chtěl stáhnout tady ten update-lay je důležitý přečíst si vždycky, co je uh, napsaný tady pod tím jo, co všechno v tom módu je třeba obsažený a tak podobně jestli zvládáte angličtinu, no, tak se v tom v pohodě vyznáte, jestli ne, dá se to prostě překopírovat, vložit do překladače. Jo, vždycky je tam důležitý přečíst si třeba varování a tak podobně, protože někdy některé módy nefungují s jinýma módem a pak by vám to dělalo zbytečně krpy. Takže si to pročtete, v momentě, kdy si ho vyberete, že ho teda chcete, tak si sjedete tady do Files a tady už máte ten mod tady v tomhle případě tady máme jenom jeden, ale ty soubory tady můžou být třeba 3, 4. Je pak potřeba přečíst si, jestli náhodou ten mod nemá nějakých víc verzí. No, třeba pro starší verzi 7 Dayska, potažmo je tu spousta modů, jako třeba na větší backpacky, na větší storage, který vám dávají možnost vybrat si, jak velký backpack a jak velkou storage chcete a tím pádem tady pak v názvu máte, že to je třeba 64 slotový backpack, 92 slotový backpack, 120 slotový backpack, jo, a takhle si můžete vybrat, který chcete. Kliknete potom na manual download. Tady dáte slow, fast je samozřejmě pro premium, ale my máme free účet, takže dáte slow, počkáte vždycky 5 sekund, to je strašně v pohodě, jo, a stahuje to rychle. A hned se vám stáhne. Jo, tím se vám prostě stáhne ten mod. Co se týká 7 tam když chcete stáhnout mod, tak opět si můžete vybrat, tady jenom naš, mají hezky dozdělený i mody na alfu 20 a alfu 21, takže si můžete procházet přímo ty, který už vám sedí na alfu 21. Opět, když si mod vyberete, rozkliknout, pročíst si to, jestli náhodou tam něco není a tady máte hnedka tlačítko Download. Kliknete na Download, to vás většinou přehodí na Google Drive, a tady už není nic jednoduššího, než tady kliknout na Stáhnout. Já už jsem tady ten mod přímo stahoval, protože jsem to zkoušel, takže ve stažených už ho tady mám. Já už vždycky to máte zazipovaný, jo, což znamená, že potřebujete uh, nějaký program v počítači, který vám zvládne otevřít zip, Venerar uh, nebo jakýkoliv jiný. Co se češtiny týče, budete na překladyher.eu lomeno překlady lomeno 7 days to die. Všechny odkazy na všechny tyhle tři stránky, přímo i s tím, že ty hry je, pardon, s tím, že tam budete mít přímo odkázaný na tu hru, což znamená, že já vám odkaz dám přímo už na mody 7 days to die, stejně tak jako Tady, ale tahle stránka je celá o days to Každopádně vám na všechno dám odkaz dolů do popisku, takže si můžete zajít tam. Tady, když budete na stránce překlady her, tak vidíte, že překlad je z 80% hotový, korektura taky, a testování z 90%. Co to ve hře uh, znamená, je to, že. Uh, hra, tady to máte vlastně, hra je téměř celá přeložená, zbývají hlavně tvary k výstavbě, což je několik tisíc řádků plus většina Twitch příkazů a funkcí. Toto zpracuju časem. To znamená, že vlastně hlavní část hry, to, kde hlavně češtinu potřebujete, je kompletně přeložený. Tohle je to, co jsem i ukazoval já ve své sérii, kde do češtiny nejsou přeložený stavěcí bloky, a pak Twitch příkazy, který prostě třeba v solo hře vůbec a nepoužíváte, pokud nejste streamer. Co znamená, že čeština je prakticky pro běžného hráče 100%. Tady si kliknete na tlačítko stáhnout a opět se vám takhle stáhne localization.txt. Teď se vrhneme na samotnou instalaci. K tomu, abyste instalovali mody, se musíte dostat do složky se hrou. V momentě, kdy máte originální hru, tím pádem na Steamu, není nic jednoduššího, než kliknout pravým na tu hru, dát zpravovat, dát procházet místní soubory a otevře se vám přímo složka, kterou potřebujete. V momentě, kdy to máte stáhnutý, bares, tak kliknete pravým na za, zástupce, a dáte vlastnosti. Jo, v momentě, kdy to máte Steam, ze Steamu originální, tak tady vlastně nemáte složku zástupce, ale já tady třeba proto mám pro, pro tento případ mám Remnanta, kde když si od, otevřeme jeho zástupce, tak tady je složka zástupce a tady vidíte cíl. Jo, tady vidíte, kde vlastně ta hra je nainstalovaná, kam to vede. Takže tady tuhle cestu si můžete prostě proklikat D, Games, Remnant, Remnant 2. Po případě si to můžete vlastně projít a proklikat i přímo do toho Steamu, to znamená, že si najdete složku, ve které máte nainstalovaný Steam, potom Steam Apps, come on, 7 days to die. V momentě, kdy máte e, tu složku otevřenou, tak tady e, buď to máte, nebo potažmo, jestli tu hru máte úplně nově nainstalovanou, tak tady ani nemusíte mít složku moc. Pokud ji nemáte, tak si ji vytvořte, tak jak ji tady vidíte s velkým M, moc v momentě, kdy si ji otevřete, teda kdy si ji uh, vytvoříte, tak není nic jednoduššího, než ji otevřít. A tady vidíte, že já mám naházený všechny módy. Vy půjdete vlastně do těch stažených souborů, uh, otevřete si ten mod, který chcete hodit k sobě do té hry. Uh, v tom zipu, když to otevřete, tak už je složka. Uh, v té složce bývá config a mod info tohle bývají dvě věci, které tam jsou vždycky, potažmo readme, ale vy chcete přetáhnout tu složku před. Jo, vy nechcete přetahovat tohle semka, vy chcete přetáhnout tu celou složku s tím názvem toho módu. A, ne, a je, je, to vlastně naprosto jednoduchý, vezmete tu složku, přetáhnete ji semka a tím máte mod nainstalovaný v 7 days to die. Jo, takhle si jich můžete postahovat, jak vidíte, strašnou raketu, ale říkám dávat si pozor na to, co sedí, co nesedí, aby do sebe nehrabali, jo? když máte nějaký UI mody, což vám prostě předělává to, jak hra vypadá, jak vypadá UI, což znamená, jak já mám třeba ten velký panel nástrojů, backpack, obrovský a takový, tak bacha, abyste si jich nestáhli víc a oni pak do sebe uh, nehrabali a nedělali navzájem bordel. Jo, každopádně všechny ty složky přitáhnete semka do složky moc, a máte hotovo. Módy máte nainstalovaný. K módům ale chci říct ještě jednu věc. A to je, že u většiny módů musíte mít vyplay easy anti-cheat. Hra má v sobě automaticky easy anti -cheat, jak vidíte. A u toho není nic jednoduššího. Když to spustíte přes tím, většinou vám to spustí okamžitě hru. Ale vy když si takhle budete tady v této složce, tak si otevřete 7 days to die launcher. A otevře vám to takovýhle okýnko. A tady budete mít zaškrtlý Use Easy Anti-Cheat. A vy ho očkrtnete. A dáte Run a, a, and Save as Default. Jo, tím si vlastně uh, tu hru rovnou spustíte a uložíte tady to nastavení jako základní. Takže vždycky, když to budete spouštět, budete to mít bez Easy Anti-Cheatu. Pozor, v momentě, kdy budete chtít hrát multiplayer, uh, tak na serveru musíte mít Easy Anti-Cheat VPLAY taky, když chcete hrát s módama. A modifikování serverů už je trošku jiná věc, do toho já zabředávat nebudu, protože multiplayer série ani nehraju, takže to z mýho pohledu není potřeba na mém kanále. Každopádně e, s tímhle nastavením i kdybyste si ty módy oddělali, tak když nebudete mít zaplay anti-cheat, tak se nepřipojíte na servery, kde je anti-cheat zaplay. Jo, na to pozor. Takže si to pak musíte zase zapnout, když byste chtěli hrát multiplayeru na nějakým normálním serveru. Ale pro módy, když to budete chtít hrát modifikovaný pro sebe, tak si ten easy anti-cheat vždycky očkrtněte. chcete toho mít vyplay. A co se týká češtiny, tak vlastně si vezmete ten stáhnutý soubor, ten localization.txt, zajdete do složky data ve složce vlastně 7 dáte data, dáte config a tady tuhle lokalizaci nahradíte tou staženou to je strašně jednoduchý, jenom doporučuju si tady tuhle zálohovat jo, já jsem si ji zálohoval tady na plochu kdyby náhodou tak e, abych ji měl takže si ji prostě odset a semka vložíte tu novou a tím máte češtinu nainstalovanou už nemusíte dělat vůbec nic dalšího Jo, už uh, ani ve hře nemusíte nic přepínat. V momentě, kdy vlastně tu lokalizaci nahradíte, tak ono to anglický text nahradí českým a tím pádem máte češtinu okamžitě ve hře. No a já si myslím, že na 13 minutek je to úplně, úplně všecko, co se módu týče. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl. Jo, stránky na stahování módu i češtiny budete mít dole v popisku videa. Stejně tak módy, které já používám ve momentální své sérii 7 days to the Alpha 21. Tam máte jejich názvy, většinou když ho vložíte semka, tak se ho dohledáte, toho módu, takže si to můžete namodovat tak, jak to mám namodovaný já. A češtinu si tam můžete prostě stáhnout taky, tak jak jsem vám uh, ukazoval tam, kam vložit. Jo, instalace je opravdu jednoduchá, jenom si nezapomenout oddělat ten Easy Anti-Cheat. Já doufám, že vám tohle pomohlo, pokud ano, hoďte lajčisko, pokud chcete vidět další moje videjka, hlavně ze hry 7 Days to Die momentálně, hoďte odběr. Nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože to pomůže mně a videu dostat se dál a já budu rád, když se mi vyjádříte, jestli vám to pomohlo a jestli vám to všechno funguje, jestli jsem na nic nezapomněl. No a mě nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se u další epizody, už někde ze hry. Ciao, ciao.